Zdravíme všechny rodiče. Nevíte, kam na prázdniny poslat své mazlíky? My čirou náhodou jo. Známe totiž jeden fakt super boží tábor, kde se vaše dítě od 6 do 15 let určitě nudit nebude. A tady ho máme. Při kterým se vaše dítě určitě nudit nebude. Tak se na vás těšíme a na shledanou!